Ja čítam ze druhých knihov Mojzasových 20. stav pod línie až do 18. štučky. A Bůh řečeše všetky te slova. Ja jsem tom kněz tvoj Bůh, když tebe vůbec jsem z egyptovského kraja, z té robotné kejže. Ty nedrvíš žádných druhých bohov mít všimný. Ty nedrvíš sebi žádné známě činiť, ani žádné podomstvo, ani toho, kiž je horka na nebesách, ani toho, kiž je deka na zemi, ani toho, kiž je voda pod zemľu. Nemodl so k ním a nesluž jim, přetož ja tom kněz tvoj Bůh, jsem jeden surový Bůh, když doma pytám těch vodcov rychy na těch děčoch až do 3. a do 4. stava, když mě hýďa. A činju dobrotu na 9,000, kociž mě ľubuja a moje kázně drža. Ty nedrvíš jména toho kněza tvojho Boha, nevyžitně vyžívaš. Přetož ten kněz toho nebude nestrafanového vostajiť, když jeho jméno nevyžitně vyžívá. Spom na zabat, zoby on svědčil. 6 dňov drvíš ty dívat a všetké tvoje dívo zčiniť. Ale ten 7. deň je zabat toho kněza tvojeho Boha, na kotremž nedrvíš žádné dívo dívat. Ani ty, ani tvoj syn, ani tvoja džovka, ani tvoj votročk, ani tvoja služobná džovka, ani tvoj skut, ani tvoj cudzobrný kotrž ve tvojich rotách je. Přetož za 6 dňov je ten kněz nebia zemňu stvoril a morjo a všetko, štož ve ním je. A odpočovaše ten 7. deň, tehodla požobnova ten kněz ten sabatný deň a svědčeže on. Ty drvíš tvojho nána a tvoju mačer čestiť. Zoby ty dlouho živé byl ve tom kraju, kotrež ten kněz tvoj Bůh tebi dal je. Ty nedrvíš mordovat. Ty nedrvíš manželstvo vamač. Ty nedrvíš kráneč. Ty nedrvíš falšne svědčiť přečivo tvojemu bližšemu. Ty nedrvíš požadať tvojho bližšieho doma. Ty nedrvíš požadať tvojho bližšieho žony, jeho votročka a jeho džovky, ani jeho vova,